Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky. Situace se zkomplikovala příjezdem chaotických sil, nebo sil chaosu. A i na jihu jsem teda jako nečekal. Ale my tady máme hrdinu, sakra. To jsem teda nečekal, že by se objevili tady. Já myslím, že přijdou čistě jenom ze severu. To je docela dobrý překvápko. No, my teda na jihu máme 4 armády, což je fajn. Proti jejich 4 armádám. Nejsou zkušený vůbec. Ty hrdinové jsou 8, 7, 9 a tak dále. Je to tou naší obtížností, že jo, normální. Předpokládám, že kdybychom hráli na těžší, tak to bude jiná story. Tak, No, jde o to, že já se nesmím úplně tak nějak toulat někde sám, jo. To znamená, my máme 2 armády zde a já bych je rád tak nějak jako držel pohromadě. Nejhorší je, že Lašík je mezi nima a Lašík je to, co já potřebuji chránit. Červen, palác, kalífy, čaroděje a čarodějovy ostrovy. Ale Lašík je něco, co bych chtěl chránit, protože to má vybudovanou obranu. Obrana tam je velice solidní, ale já tam s ničím nejsem schopen dorazit dřív než oni, protože oni už tam jaksi jsou. Tak, co ale udělám zde, je to, že přepneme, pojedeme do koferu a naverbujeme. Jo, my nenaverbujeme, protože co to je za... Kofer je jediná... sídlo, to je sídlo, který patří do téhle provincie, já myslím, že to patří do téhle, takže kofer máme, to máme Smolíka. Ty bláho, to je masakrózní a nemůžeme, my jsme přepli z toho. Tak pojedem sem, hele, musíme do Marteku asi. Tak, zde můžeme verbovat, předpokládám něco, Barundin. No, já můžu, já jsem chtěl vlastně verbovat spíš... přemýšlím ještě verbovat v obě, tady tyhle sty. A nebo ne, já budu na severu verbovat ještě armádu, takže ta ekonomika zase jako úplně... Ona není nafukovací, my to uděláme, hele, my budeme verbovat pro něho teďka, pak to normálně přešoupneme na toho druhýho. To je dobrý nápad. Nová jednotka zabíječ obrů, paráda. Výhoda proti velkým. Mohli bychom si... Já nemám žádný prachy, sakra, tohle kolo. Tak si... Ne, já chci naverbovat co nejvíce jednotek, takže budeme verbovat něco jinšího. Jak to, že to je jenom za jedno kolo, to je docela rychlý. Střelce musíme prostě, no. Kušníky. Ačka, já si nikdy nepamatuju ten rozdíl mezi nima. Já si teda nepamatuju ty rozdíly jednotek nikdy, protože u žádný frakce, protože těch frakcí je tolik, za který hraju, jo, jsem hrál, že... opravdu ne. Mě zajímá jenom dostřel, stejný střelivo, stejný zranění střelbou, stejný, takže bereme tebe. Tak, argumenty. Horníky necháme horníkama asi. Dobrý, to jsme to. Tohle z toho příští kolo padne. Ale bych potřeboval teďka docela nutně okamžitě. Barak Davasbak, jak jsme na tom? Nějakých 7 regimentů plus hrdina proti téhle armádě temných elfů. Zatím ne, zatím musíme počkat, až doverbuje Barundin a pak se tam... My verbujeme ještě tuhle armádu, pak já chci naverbovat ještě tuhle armádu Durakovi. Tady máme bestie. Kde máme ty naše 2 armády? Ty máme zde. My jsme stále ve válce s pokřiveným měsícem. Pokud se nepletu, ano, ale máme někde nějaké... Tady máme 2 armády, to je všechno vlastně. Dobrý.
diplomaci ještě očíhneme teda. Když se začne něco dít, jenom jestli nemůžeme někde něco obchodovat. Nějaký pocit, že všechno, co můžeme, už máme. Já si myslím. Federaci. Honor to your ancestors. Jo, ale s nimi jsme docela ještě čerstvě po konfederaci, takže já nemůžu. OK, dobrý. Jsem měl možná zůstat na jihu, ale ono by mě to stejně přesunulo sem, takže to je jedno. Uvidíme. Neúspěch proti Thorgrimovi, ještě aby to byl úspěch, zase neúspěch, paráda. Co takhle kritický neúspěch, to by se mi líbilo. Válečníci chaosu. Válečníci chaosu, to jsou ti na severu, ne? Na jihu to je jiná frakce, není? Uvidíme. Tak je to pomalý už to kolo. Jsme pokročilejší fáze hry. Já teďka nevím, a ke pocit, že jsem nehrál dopředu. Ne, nehrál jsem dopředu. Já budu muset i s trpajzlíkama trošku to popohnat. Je to přece jenom Mortal Empires kampaní. Takže to je na delší lokte, než klasika. What the hell? Porušené dohody s Karakhirn. Jo, myslej ty porušené dohody, co? Velká mocnost, postih za konfederaci. Dobrý no. Bude následovat, asi všichni máme. Všechny trpasličí frakce mají zhoršené názory na mě. A tady se něco blíží. A to byly ty, to byly bestie, dobrý. Sám mihnuli. Jo, to je tohle to. Loutky chaosu. OK, to jsou loutky chaosu. To je na jihu. Přisluhači chaosu, to je kde zase pro boha. Hejejej, těch je nějak hodně. Loutky přisluhovači. Vák, pokřivený měsíc má ještě vák, jo. Nepřítel nám ukřivdil. Ježíš, příliš velká zášť. Lela, napravená křivda. Náklady na verbování jednotek. Teďka nechci. Náklady na verbování. To je na tři kola a to je na tři kola. Pomstili jsme se za další zášť. To je úplně stejný. Napravená křivda. Česna... Opět vlastníku jistě, že... Takže musí být pomstí za každou cenu. To je vtipný. To je tak vtipný. Získáváme vlastnost. Gomrund. Pohyb dos... Kde je Gomrund? No, já bych spíš jako, aby mě to přesunulo. Jo, to je tenhle, OK. Thorgrim, OK. Boki Gundarak. Minus 10. Je tady. Ježíš Maria, to je Boki teda. OK, OK, dobrý. Už je toho skutku příliš, přespříliš. Hele, armády se rozdělily, což je docela příhodné, protože naše dvě armády se mohou Je tady někde pláž? Musíš pobřeží, ze kterého bychom mohli se... Tady, akorát tímhle. Protože jedna armáda je osamocená, tři jsou tady spolu. Vypadá to, že dvě míří jakoby na Lašík a jedna míří dál. Těžko říct. Let us begin. Shoulder axes, lads. We move. Tak. Ready. On to glory for the ancestors. Vem si všechno. Forwards. The axe thirsts for war. Jdi do toho. A budeš verbovat. Potřebujeme určitě katapult. Potřebujeme určitě ještě dva kušníky. A budeme potřebovat teda dlouhovou síň nějaký. Tak uvidíme, jestli něco doverbujeme globálně.
Já jsem se nepodíval, kam až oni můžou. Ale sem určitě asi nemůžou. Určitě asi, to je velice přesvědčivý a přímý a přesný výraz. Určitě asi nemůžou. Wow, ten dostal nějaký brutální... On ten pohyb... To... Co? To jsem si fakt všiml až teďka. Ne. Už ten samotný pohyb mu snižuje zdraví. Já myslím, že vždycky až odkliknutím kola. Okry bouřelám, ty jsi kdo ale? Jo, ty jsi zde. Okry. Tebe brzo čeká... Velice nepříjemné tady válčení. Já přemýšlím, že bychom mohli ho přesunout k Bechafenu. A nebo spíš Bechafen necháme padnout. Ale to je velké sídlo. Nechci nechávat Bechafen padnout. Co je tohle zase tady? Milan von Karstein. Kde se tady vzali Karsteinovi? Karsteinovi člověk asi nikdy úplně nevymítí. Ale vždycky se o to můžeme pokoušet. Tak, zpět. Zpět. Počkej. Přísaha kování. Vytvářené přísežné zlato 3 za kolo, co to je? To je novinka. To je tohle. Výroba předmětů spotřebovává přísežné zlato se získat z určitý budou... Počkej. To je jako kanopy, nebo co to je? Velká kniha záští. A kde to vyrábím? Jak se to vyrábí? Zášť, proveď úspěšně akci zavražení zabití postavy patřící na sledující frakci, okej. Okay. Schopnost přísižnout, co se získat určitý byl. Dobře. Zajímavé. Jo, já jsem se hlavně chtěl podívat, ale co má za ty jednotky, sakryš. Dlouhovousí má. Hodně dlouhovousí a nějaký trpasličí válečníky. Dobrá, my potřebujeme teda dlouhovou se snížení ztráty za mnou. Vylepšíme toto. Fimbur, ty jako jejich hrdinu tady, ale Fimbur je zde, výborně. Útok na jednotky, ne, dáme ti úkladnou vraždu. A my máme v zášti zabít postavy. Postavy. OK. Velice... Co je tohle? Jedna. Jako opravdu kritický neúspěch 85... Jo, Doktor neumí číst. Nebo spíš doktor toho za ten den už přečetl tolik, že na to... Že už nevidí. Útok na jednotky. Hele, to je dobrý, to se mi líbí. Útok na posádku. Ne, tohle je super agent, ten má super schopnosti. Okej. Okay. Durak žulová pěst. Ty jedeš do Drakenhofu. Ne. Ty můžeš jet pomalu a můžeš začít verbovat. Možná, uvidíme. Jedno kolo, stačí verbovat. Ty jsi na tom jak? Ty máš svoje rozděláno. Jasné. To znamená, to by dáme. Ty máš válečník, já válečník úplně nepotřebuju tady. Dáme to takhle. Budeš se pohybovat pomalu, budeš mít si ze ztráty, ale to nevadí. Takže tady boom sem, boom tam, to je tohle. Ne, musíme verbovat.
Tady verbujeme, ale to nechci, tohle. Něco, co tu nemáme, což je něco takového. Máme katapult, ale gyrokoptéru, chceme gyrokoptéru nějakou. Že bychom si dali sirné dělo. Průrazné střelivo, to se hodí proti... Proti chaosu, mají docela zbroj, ne? 6 kol, no, to úplně jako asi nevidím. Hele, co kdybychom asi verbovali puškaře ještě místo jednoho? Kle. A teda vezmeme jednoho zabíječe obrů. Takhle. A co tady máme dál? Zbroj prorážející, speciální, dobře ničí brány. To se úplně jako nehodí, ale mně se líbí ty trhaviny, no. Ty jsou docela fajn. To dáme takhle. A... Kolik máme dlouhovousích? Nemáme žádný dlouhovousí, tady máme jednoho. Takže ještě jednoho dlouhovousího jako pěchotu. Dobrá, to by takhle asi celkem šlo. Barundin hřívá level 25, level 8. Jo, to, jo, my nemáme prachy. My nemáme prachy. Ty seš... Patříš sem. Dobrý, a my se přesuneme na sever teda. Hbitě či... Hbitě. Our enemy shall tremble. Oj. Tak, výborně. Pouštíme říši zpátky na své území. Boky. Tak, ty sem. Je hrozný, ty kola trvají fakt strašně dlouho. Já vím, já to vnímám, nebojte se. Něco s tím budu muset dělat. Ale hold, v téhle fázi už to je prostě takový... Takový, jaký to je, no. Se nedá nic dělat. Tady jsme teda doobléhali, to je paráda. Automaticky to dořešíme. Nemá cenu se zdržovat takovýma bitvama. Sice, jasně, já vím, těch bitev prostě není... Není v poslední době tolik, ale prostě hold se nedá nic dělat. Kazran zapřísáhlý. Dobrý. My vás dorazíme v příštím kole. Stačí asi jedna armáda Kazranova. Ungrim by se mohl přesunout. Přes poušť sem. Tak. Zde můžeme stavět, což postavíme tohle. Zde můžeme konečně stavět taky, ale... V kamenodolský věži, to je zde, můžeme postavit... Tady vůbec nemáme tohle, ale potřebujeme to, já myslím, že ne. Potřebujeme spíš nějaký ekonomický, zvednout zase příjem. Zvedáme příjem prostě tady v těch. Tohle to je... tohle to, tak... Já vím, tady jsou tyhle budovy, ale necháme si penízky na příště. Takže... To zkusím odkliknout, já chci vidět, co budu dělat, ale zkusím to odkliknout rychle. Jo, že by, ok, stačili jsme, dobrý, ale vždycky souboj s tím, jestli se to podaří. Chci vidět,
tady budou dělat hoši chaotičtí. Jsou loutky, loutky chaosu. Ukončení obchodní dohody Bretonie, šajt. Sama ukončou dohodu, to není dobrý. Já jsem se chtěl tady zaměřit na rozšiřování naší říše. Celý tohle jsem chtěl zabrat, aby to celý krásně bylo modrý. Úplně jako... No jasně, no, my bychom mohli se soustředit čistě na ty cíle toho, ty kampaně. Asi bychom měli se soustředit. Když mně přijde, že zrovna s trpaslíkama má člověk šanci jako ovládnout... A už zase chtějí dohodu? Nebo to jsou jiní? Teď nevím, to je jedno. Že právě s trpaslíkama má člověk velkou šanci... On to zabral! To je Parchant. On mi zabral Alhaik. To jsem nečekal. Mírová smlouva. Síla 53. Je ve válce s někým z rytíři Origo a rytíři Ohně. Ty mě vůbec fakt nezajímají. Rytíři Origo mě právě naštvali. Já s nima klidně uzavřu mír, protože teďka se s nima válčit příliš nemohu. Jejich nabídky vyžádat. Všechno mi dejte. Já s nima ten mír uzavřu, protože teď stejně nemám armády volný, který by s nima mohli bojovat. 3000 dobrý. Loutky chaosu. Zautočili na Lašík. Na tohle teda prvé, jasný. OK, zničeno. Co má? Samý vozy, splozence, troly, kanón, nějakou jízdu a válečníky. A ne Lašík, na Lašík se vykašlali, OK. No ne, je tam jeden. To ale nestihneme, sakra. Cool. Cože naše dodávky, čarodějové ostroje země, jo, to bylo tady. Ne. On sám, ale Lašík nemůže dobít. Lašík sám nedobije. For the wisdom of the layer. Summon me if you dare. My pojedeme takhle na půl cesty. Moving. My axe thirsts for war. Got then. A když tak uvidíme. Tylea nám přijela na pomoc, evidentně asi. My spolu nemáme žádnou smlouvu. Tohle mě teda nakrklo neskutečným způsobem. Bow before the rightful lords of the realm. And I'll hear your demands. Ale obchodní dohodu. Agreed. Aspoň můžeme udělat, ale teda radši bych to sídlo. Šmej. Hrozný. Kislev, nechcete? Ale uštěj. Předtím, než budou zničeni chaosem, tak konečně chtěj dohodu obchodní. To je krásný. A co ta Tylea? Kde jste? Tady jste. Je docela silná Tylea, 8. OK. Dobrá. No, tak jako na druhou stranu se už nemusíme starat o nějaké dobývání. Ty zůstani zde. Ty pojď za ním. A ty verbuj nadále. Co potřebujeme? Střelce máme. Z tohohle potřebujeme něco ještě. Asi úplně nevím.
Ale se mi líbí, to je za dva kola, ale za dvě kola. Máme obouruční válečníky, zabíječe obrů, tři dlouhovousí, čtyři dlouhovousí jsou ideální. Úplně, ale, že bychom dali ještě jeden katapult. Tady na poušti se docela hodí, já myslím, že to můžeme vzít, jeden katapult ještě. Tak, a bude to chtít ale ještě nějakého hrdinu, jestli můžeme. Můžeme. A vychytralý, umožní útok pravděpodobně z úspěchu přepadení krev předků, tak zblízka. To se mi docela líbí, runotrpec. Tána máme úplně plnýho. Dobrý, tak jo. OK. Přesuň postavu do následující provincie. Průsmykový vrch. To je moc daleko. Tam někoho máme, ale... Tak, to by se tam snad měl dosadit nějak. Grombrindal. Ty nemáš. Ty máš tohle. Barundine. Kde pak máme chaos? Těžko říct, takhle z hlavy. Útok na jednotky, to je velice slabá šance, ty seš 25-kovej. To znamená, že mi tě zabijou, takže já jdeme na průzkum. Asi Fimbura vezmeme jako průzkumníka teďka, uvidíme. Zdali pak něco objeví. Jdi na Drakenhof, kamaráde můj. Tak, a budeš verbovat zde. Už máme jenom plus 2786, to je... To je vidět, že... Nás to stojí docela těžké finance. Toto. Ty jsou drazí jako blázen. Přemýšlím. Kladiva. Oni jsou podobně drazí, no, jestli lamače, no, a dáme jedny tyhle sty. Tak, tady máme, tady nic special úplně nemáme. Tebe... Ty si můžeš dát na čas s tím verbováním, teoreticky. Se jako nějak extrémně nepotřebujeme. Uvidíme, 8 kol, je to docela... Je to docela doba dlouhá. Jo, snižuje se mu to. 5000. Vyjeli i ještěři, ty bláho. Vyjela, zajímavý, že vyjíždí celý svět proti tomu nebezpečí. Proti nebezpečí chaosu, což je docela dobrý. Ale... Je to teda zajímavý, protože bych očekával, že se budou držet hezky doma, dokud to nebezpečí nepřijde k ním, ale oni evidentně se ho vydávají hledat. Tak, Barundin Lamač by mohl sloužit jako náš pokladník, evidentně, protože... A já mám přesně poklad pro něj, který by nám mohl pomoct. A úplně nechci to, já úplně nechci se zbytečně
Zabíjet těma přirozenýma ztrátama. Tak, doba verbování jednotek jedno kolo pro železné draky. To se docela hodí. Udržování. Olelelele, to nám přinese hodně financí. Stavět můžeme zde. Takže budeme. A dřevo. No výborně. To si hezky naverbujeme. Ne, ne. Tady můžeme ještě tohle. Tak a ty máš bron. Ty jsi kdo? Ty jsi kde? OK. Tady. Ostrostřelec. Dostřel. Tého dostřel. Tady tohle. Rekvizici mu dáme. Artilérii vylepšíme lehce. Dobrá. To jsou... Dělej. Sakryš. To bude přesouvat zase. Ty kola trvají strašně dlouho. Já bych mohl vystřihávat minimálně ty kola asi. Což teda tuhle epizodu se nestane, protože... si na to určitě nespomenu pak při editaci, ale... později bych pak mohl... prostě mlčet. Ono to pak uvidím na té zvukové stopě, že tam je prázdno. A docvakne mi to, jakože tohle... něco ke smazání. Tak to dělám, když se hra, když je loading hry. Obrané spojenectví... Jo, vy jste ve válce, ale s lesníma elfama. A já jsem s lesníma elfama poměrně za dobře. Ne úplně za dobře, ale docela za dobře. Sorry, ale asi jako ne. Asi to jako úplně nevidím. Já jsem se teda automaticky zhostil role obránce světa, protože jsme nejsilnější mocností. Ale říkám si, jestli náhodou... Kde pak jsou tyhle parchanti? Jestli náhodou jako nenechat ten chaos, aby je chvíli ty ostatní frakce plundroval a my bychom tak... Přemýšlím, jestli uzavřít s nima mír a vyžádat si platby, anebo co s nima dělat. Pořadí síly 26, oni by mohli začít být docela problém. A nikdo s nima moc neválčí, to je ten problém. Ale já nemám teďka moc síly k tomu, abych s nima válčil. Vezmeme si od nich prachy, ale to nechtěj, to nevadí. Ale vlastně nemají, mají sílu úplně nulovou tamhle. Ale jako blíží se nahoru, byli fakt úplně na dně a už se zvedají silově, ne, že by nás nějak ohrozili, ale můžou nás lokálně nějakým způsobem ohrozit. Ne, nebudu se přidávat do války. Uzavřel jsem s nima mír před chvílí, nebudu to měnit. Samotný kolo, odehrání kola trvá asi 2 minuty, že jo. Tři minuty možná, záleží, kolik je událostí mezi tím. Takže to máte jenom odehrání, jsme odehráli 2 kola, nebo jakoby odklikli 2 kola, 6 minut jenom tohle trvá, nějaký 5 minut třeba, 5 minut v té epizodě. A je, loutky chaosu jedou na Lašík, anebo na Lašík. Všechny 3 armády, 4. No výborně. To není dobrý. To není dobrý. Tihle parchanti chtějí dohodu o neutočení. Vašnár. Co to je zač? Armády odpadlíků. Ne, my vás dobijeme. Já tam pošlu 2. armádu. On mi zabil Fimbura. Aj, já ho zranil, no. Do prkínka, a to byl ten 25-kovej, že jo? 26-kovej teďka nově, čerstvě. Tak, ty máš tohle, pojď si.
Ty bestie mě tady trošku začínají vadit, lehce. Pojedeme hledat chaos? Essenu můžem postavit tohle. Wow, plus 263 peněz, to je opravdu málo už. Tady jsme doverbovali, což je krásné. Varenské kopce nabízejí minimální obranu. Ale myslím si, že bychom to přežili, kdybychom se měli bránit. A... je zajímavý, že my jsme sice ve válce, ale neukazuje se tam jakože válečný stav. To nevadí, my pojedeme... za ním a takhle. Tak, spojíme se hezky, víceméně. Ještě odehrajeme pár věcí tady, úplně ne celý kolo, protože... toho je skutečně hodně, co může se tady... tyle a odjíždí sraby. Co můžeme dělat, hlavně budou asi probíhat nějaké bitvy, takže... takže to bude chtít... pár věcí udělat trošku jinak. Tak, my tady verbujeme, což bude problém, protože ty příjmy jsou tragický. No, se nevyhneme ztrátám přirozeným, nevadí. A zde... on má všude, tady je... tady nejsou. Musím aspoň na kolo někam mimo ty ztráty, protože... ten zase dostává na kokos, tak. No, tohle by bylo v rámci souboje na moři. Hele, Lašík má jako slušnou obranu. Bláho, jako bitva tady v rámci tohodle. To by bylo docela masakr. Jo, to mimochodem ukazuju na něho. Co? Jo, oni jsou stále na tom. Oni jsou stále, tenhle obléhá, oni jsou stále na moři, tady. Se nedostaneme. Tři armády proti našim dvou. Sam se dostane. Tenhle se dostane až sem. Bychom mohli maximálně tady do téhle oásky. No, jedna armáda nás nebude trápit, takže můžeme jít sem asi klidně dál. Můžeme jít klidně, si myslím, semhlec. Můžeme si dát i... nemůžeme, to je 50%. Shit. A teď máme 50%. Okay. Máme 50%. Stejně ukazuju procenta už? Ne, 49 a přitom je to přes... Dobrý. Chce jak skoordinovat tady. Kolo odklikávat nebudeme, to ne. Já doufám teda, že nás zachrání, ta technologie za 4 kola. To bych chtělo teda rozhodně, a já nemám tady poklady nikde, to je blbý. Protože já budu docela v mínusu. Tohle možná příští kolo zabereme, no uvidíme, ale to všechno vidíme příští epizodu. 40 minut, pro boha, to je dlouhý jako blázen ty videa už.
Takže do příště já budu, já to nechci teďka posouvat, protože se dějou věci zajímavé. Takže to necháme, budeme hrát dál normálně, ale pravděpodobně budu vystřihávat ty kola počítače, protože teda za předpokladu, že se nebude nic dít, samozřejmě, pokud by se něco dělo, tak to tam nechám, ale pokud tam budou jenom obyčejný blbý zprávy typu agent udělal tohle, tamhle to, tak nemá cenu se tím dál zaobírat. Jo. Pro dnešek ale vše. Moc jsme to neudělali, ale je toho prostě už příliš. Už je velká říše. Mnoho věcí se děje, musíme přemýšlet co a jak. Takže to trvá. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.